Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Seznámení vzbuzuje obavy. Proč? Ať máte životního partnera, nebo jste sami a na své osudové seznámení teprve čekáte, inspirujte se příběhem Marka a ujasněte si, jak se chcete prezentovat. Více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.